Když se řekne výfuk, většinu z nás napadne životní prostředí a emise. To samozřejmě není špatně. Já se ale dnes budu zajímat o svody a tlumič výfuku z poněkud jiného hlediska. Životnost dílů výfukové soustavy dokáže výrazně ovlivnit režim provozu. Pokud vozidlo jezdí krátké vzdálenosti, tak u nich se ve výfuku vytváří kondenzát a ten působí korozivně a zkracuje životnost výfuku. Naopak vozidla, která jezdí delší trasy, jsou schopná výfuk ohřát a kondenzát se odpaří. Pak není problémem, aby vozidlo s původním výfukem z roku 2003 najelo bezmála 500 000 kilometrů. Originální výfuk je dnes u většiny automobilů z nerezového plechu. Je poměrně zajímavé, že takový plech velice rychle chytne odstín koroze. To je ta zajímavost. Nerez trochu rezne. Takový výfuk po půl roce bývá nepěkně orezlý. A vy si říkáte, co je to za nekvalitu. Ale nebojte se, ono to takhle bude vypadat klidně dalších 10 let, bez vlivu na funkci. Výfuk obvykle neporezne kvůli vodě, která přichází zvenku. To znamená třeba stříká na podvoze, když projíždíme kaluže. Ale rezne kvůli kondenzátu, který se hromadí uvnitř. Ten kondenzát pochází ze spalování, ale také z katalyzátoru a to je ten nejagresivnější. Dokud auta neměly katalyzátory, tak nebylo nutné, aby výfuky byly nerezové. Stačily výfuky z pohliníkovaného plechu. Problém může nastat, když chcete výfuk vyměnit. Pokud se někdo rozhodne šetřit a nekoupí originál, často si přinese výfuk právě z pohliníkovaného plechu. První rozdíl je už v tom, že zatímco originál nerezový výfuk je lehoučký, tak ten pohliníkovaný musí být z daleko tlustšího plechu a je daleko těžší, třeba i dvojnásobně. A teď si vemte, že to dáte do těch původních pryžových závěsů. Pak se třeba může stát, že to prostě tou setrvačností a pružností mlátí do podlahy. Rozdíly nejsou jenom v materiálu, ale i v té vnitřní konstrukci. Výfuk se musí nějak postarat o to, aby se v něm nehromadil kondenzát. Proto tahle ta trubka je takhle skloněná dolů. Jednoduše, aby ty proudící plyny sebou začaly ten kondenzát strhávat a vyhazovat ven, jakmile jeho hladina dosáhne nějaké výše. Podívejte se, tady tenhle výfuk z druhovýroby třeba nic takového vůbec neplní. Tady tenhle výrobce naopak to udělal velmi pěkně. Trubka směřuje dolů. Tady tenhle ten výrobce se na to opět úplně vykašlal a ten to jenom tak naznačil. Pohliníkovaný plech ve své ploše nerezne, takže tyhle druhovýrobní výfuky mohou zvenku při pohledu ze spodu na zvedáku vypadat i líp než ten nerezový. V místech svarů se ta hliníková ochranná vrstva odpaří, takže tyto výfuky charakteristicky trpí na vypadnutí, rozpadnutí těch svarů. A když jsou takovým způsobem upevněny přepážky, tak vám prostě vypadnou. Nastartováno, motor běží. Výfuk odvádí spaliny pryč. Když nastane čas výměny, myslete na to, že nesprávným výběrem můžete zvýšit spotřebu auta nebo výrazně omezit životnost výfuku. Tolik dnešní servisní téma. Těším se na viděnou příště.